Tak, dobrý den, vážení a milí diváci klubu Boxing Poděbrady. Máme tu další nedělní díl Info z Boxing Poděbrady a je opravdu neděle, že? Ano, je neděle, ano. Tak, vítám tady Štěpána Kvapila, který ho vybral Radim Zellinger. Já? Radim. A teď mi řekni něco o Radimovi. Radim, no tak... vy jste kámoši, ale možná větší kámoši ještě s Richardem, ne? S Richardem Urbanem. Musím říct, že tam je trošičku jako malinká taková jako rivalita mezi váma. Jo, je tam taková provokace. Je provokace, Richard není úplně nejmladší, takže to snáší. Snáší tak, jak to snáší a chce tě pořád prát a svádí na to všechno. Jo, no vždycky své, nevím, vždycky mláťo, mě vidí, nevím, Ano, přesně, takže vždycky říkáš, že máš narozeniny, aby si dostal do držky. Přesně tak. Takže, kamaráde můj milý, minulý týden jsi měl, a to, já to vlastně vysvětlím v průběhu toho rozhovoru, minulý týden jsi měl zápas. Jak pak ty kluku dopadl zápas tvůj? Dopadlo jakoby na míru očekávání, ano, že dopadnu dobře. Takže jsi vyhrál. Vyhrál jsem vlastně v prvním kole. Jak jsi vyhrál? K.O. Ale jaké K.O. Jo, to... dostal jsem vlastně, nebo dal jsem mu K.O.čko na spodek. Na spodek. A tak to je špatný, protože my tady máme v klubu takový nešvar. Rozbil jsem vám tady takový nešvar. Dobrý nešvar. Já jsem před spoustou let slíbil, že kdo vyhraje v zápase, v jakýmkoliv zápase, ne na tréninku, kámo na sporek, to znamená, že opravdu to bude rána, která bude opravdu na sporek a ten člověk nebude kvůli tomu moc pokračovat, tak vyhráváte, co? Vyhrajeme pětistovku. Pětistovku, takže, chlapče můj milý, tohle to prosím je pětistovka, tam je Boženka Němcová, moje kámoška, která už není moje kámoška, takže já ti tím to předávám. Já ti děkuju, ano, za tu pětistovku viděla. Teď to vidí všichni. Je to placený boxer, takže takhle to u nás funguje. Je nutno říct, že spousta lidí by takhle rádo vydělávalo, ale jako nikomu se to nepovedlo, respektive za těch 10 let, co to tady slibu, jsem to... Myslím na tím po třetí, třeba jsi třetí, takže to je jako dobrý, a třeba teď po dobu třech let jsi první. Takže tak, já bych chtěl jenom ještě, než se pustíme k tomu rozhovoru, říct, že my přispíváme na útulek Harik, to víte, kdo nás sleduje, že víte, že to tady máme takovouhle krásnou kasičku. A já bych chtěl ještě tady říct ještě teda jednu věc, samozřejmě ta pětistovka jde z mý kapsy, ani ne z kapsy klubu, ale to je taková motivace ode mě. A já bych chtěl říct, že abych motivoval i ty ostatní, nejenom aby vydělali peníze, ale aby i přispěli na Harika, takže já jsem se rozhodl, že, a začnu teď, že budu přidávat za každý knockout na sporek, budu přidávat plus to, co tam dávám, ještě 1, 2, 3, 4, 500 za každý vyhraný zápas a budu dávat do Harika. Takže tady, milý Hariku, tady máš takhle krásně další penízky, jo, který jednou za měsíc vybíráme. Tak a jdeme na to. Ty kluku, co holky? Ty to máš nějaký složitý. Ty jsi tady začal chodit, tak jsi měl nějakou holku. Už jí nemáš, to asi nebudeme se pitvat v tom, jak to je. Ale pojďme si udělat tady reklamu. Tady na Štěpána. Štěpán je milý kluk, umí boxovat, dokáže vás holky sundat. Na sporek. A můžete si to vyložit, jak chcete. Jako, můžeme to i jinak. Tak hlavně, proč by tě ty holky měly chtít, ty kluku? Řekni to. Proč by mě měly chtít? No to je otázka. Pro ně je všechno otázka. Tak ty se teď zabýváš hodně sportem, takže asi nemáš na holky tolik čas. Tak začnem z jiného soudku. Co děláš za práci? Jestli něco děláš, že si jako jenom nelaukuješ? Nelaukuješ, no, jako dělám, ano. Ano, jako děláš. Jako dělám a já vlastně jakoby dělám kamaráda a vlastně jezdím v Praze s kinderkamionem, tomu říkáme. Co je kinderkamion? Takový malý auto vlastně, no. Vypadá to jak malý kamion, takže my tomu říkáme vlastně kinderkamion. A co rozvážíte za zboží? Ale rozvážím vlastně elektro do Datartu, že jo, do Ocobudchovní. Tak to je, přeze, tak to je super. Jo, tak to vím, jak vypadá to auto, Jo, takový vlastně menší, není to ten velký kamion, ale takový... Já jsem teda za tátu měl hodně věcí a vždycky jsem si to přivezl sám. Tak? No, přivezl jsem to sám. No,
protože vy jste pěkně drahý, vole, pěkně drahý a vždycky to rozšlapete, vy jste jako pošta, přesně. Ale přijedeme. Ale přijedete, přijedeme. Přesně, pošta přijede, říká, že přijede, nepřijede, ale vy jasnou přijede. My jasnou přijedeme. To je pravda, to je pravda. Hele, odkud seš, ty nejsi spodně brat, ne? Ne, nejsem spodně brat, jsem vlastně jakoby, jak jsou Plaňany, směr, jakoby Praha, Český Brod vlastně, jakoby tím směrem. No dobře, a odkud přesně? Přesně, ono to je taková jasnička, jako Převozy se to jmenuje, ale... Převozy. No, Převozy. Takže tam převáží ten, tak to Převozy, se hodí ta tvoje práce Převozy, k tomu, protože převážíte mini kamionem, převážíte zboží. Já jsem původně z Peček, takže já Plaňany dobře znám, protože v Plaňanech je skládka. No to je v Radimi, že jo? To je no, Radimská skládka. To je mezi Radimi a Plaňanama. To je hned na tom kopci mezi... Já teda si myslím, že je to blíž k Plaňanům, ale... No jako ten smrad je blíž k Plaňanům. Ten smrad je blíž k Plaňanům. A my jsme tam totiž... Já teda bych chtěl říct, já teda nejsem úplně jako typ, který se hrabe na skládce. Ale ty to možná nepamatuješ, jo? To bude kolik? Mně je vlastně 26. 26, no tak mně je 45 mi bude, tak to já jsem trošku starší. Myslím, že mi budeš říkat potom, až skončíme na rozhovor. Ano, pane. Já teda chci říct, že v Plaňanech dneska už je to taková ta klasická normální smradlavá skládka, ale dřív to jo. Byl ve Velimi, což je další jakoby městečko nebo městys kousek, tak byla žvíkačkárna. A tam dělali, tam vyráběli žvýkačky Jumbo a takovýhle, prostě tak, to byly dřív, no, žvýkačky byla fakt jakoby, jako hrozně vyhlášený. A tam, když se zkazily, etikety na těch žvýkačkách, tak oni to nepředělávali, oni to odvezli na skládku. No a pozor, teď přišla Danielova chvíle a Daniel s kamarádama na kole čekal, až to přivezou a kradli se tam žvýkačky. Ty vole, já se tím, že nemám zkažený zuby, to bylo strašný. Prosím tě, ty máš takový zvláštní styl, k tomu se taky dostaneme, ale ty seš levák. To neznamená, že kradeš peněženky, ale že boxuješ jako levák, to znamená, máš pravou ruku vepředu. Vidíš to jako svoji výhodu? Jako v jednom, jakoby jo, protože jsem se naučil s těma pravákama, jakoby, že mám tu zadní vlastně na, oni mají odkrytou stranu. Jasně. A oni mají tu přední, že já si pak srazím si za ruku a vlastně tu zadní mám jako připravenou prostě na ten úder a vidím v tom jakoby tu šanci. Jakoby jo, co si říkám, že mi to přijde jako lepší. Takže výhoda to je, já jsem to viděl i v tom zápase minulý týden, co jsi měl, protože tam si vlastně dělal to, co máš dělat, to znamená začínal si přední a jel si krásný zadní zvěráky na břicho, tím pádem je to vlastně do té otevření, do otevření strany. Já jsem si ho naznačil nahoru, no. On si vlastně podkryl ruce nahoru, aby se zakryl a já mu vlastně sázel spod. Takže ty se mi vlastně jako nevyplatíš jako boxer, protože já ti budu původně zaplatit, si budou mi co žrát a já ne. Tak hele, doufám, že se na to nedívá moje žena, protože tam mě určitě vynadá, že já budu házet tamhle penězma. Jo, takže tak. Takže jako tohleto využíváš, výhoda v tom je a vlastně de facto i v tom tréninku je dobrý, že tady mají kluci proti sobě jako leváka, což seš ty a vlastně Daniel Červený a že si to můžou na vás zkoušet, že je to jiný. Hmm. Je pravda, že já když s tebou spáru, tak mě se hrozně motá hlava, protože ty běháš na tu stranu, na kterou máš běhat mně se občas stane, že se zjistím, že se mi motá hlava, není to ani z úderu, ale z toho, že se za tebou furt otáčím, což je jako hrozný. Ty jsi hrozně schodil. Ty jsi dělal jiný sport předtím, než jsi dělal box, ne? Jo, já jsem právě připravoval jsem se na kulturistiku, ano. Takže jsem vlastně hrozně nabíral, že jo, to bylo ještě před tím blázincem, před tou koronou, no. Takže jsem vlastně šel do objemu, takže jsem plásnul 2 roky, jsem měl přípravu, chtěl jsem jít na kulturistický závody, takže jsem měl přes 90 kg, takže jsem jakoby na tu vejšku. Ty jsi vysoký jak? Ty jsi 172, 173, že malej, ale šikovnej. Chlapka 42 jdeme dál, tak dobrý, takže kulturistika.
No takže a... vlastně já jsem se připravoval, že bych to dopověděl vlastně, musím jakoby dlouho toho přípravu, jídelníčky, všechno a pak přišla korona. A oni to vlastně, ta závody se vlastně stoply, že jo, žádný nebyly, takže vlastně ty dva roky nějak nic neprobíhalo, nebo pak něco bylo, ale už nebyla příprava, pak jsem vlastně de facto i přestal cvičit, že jo, protože ani fitka vlastně nejeli. Jasně. Takže jsem vlastně pak celá příprava vlastně vyšla vníveč, ale jakoby nějaký objem jsem teda ještě měl, ale na ty závody jsem se už pak vykašlal. A právě dostal jsem se sem, jakoby já jsem dřív lehce boxoval s kamarádem, že on mi vlastně něco učil, že jsme tak jenom tak trénovali a chodil jsem vlastně s Nikolou, že jo. S tou jsem jakoby chodil trénovat, vlastně ne, že jsem s ní chodil. Já jsem, když jsem se zdal, že by bylo něco, co jsem nevěděl. Ne, chodili jsme spolu právě trénovat na box, ona ještě pak dělala to MMA. No a vlastně ona přišla jakoby za tebou, že jo, jsem trénovat kvůli zápasu a vlastně ona mi sem jakoby dotáhla, že jo. No, protože ona mi vlastně řekla, že vlastně spolu trénovali a za 3 měsíce jsme se nějak viděli a říkám, jenom půjdu na zápas. Já jsem si řekl, jo, tak ona jsme trénovali spolu, a ona za chvilku má zápas a já nic, říkám, no tak to já musím taky. No, taky. Říkám, já chci taky. A ty jsi hrozně schodil, ty jsi začínal. Jo, tak jsem začínal, jsem na váze, když jsem přišel, nosem zhruba plácnu 80 kg. Jasně, jasně. Tak šel jsem první vlastně závodní váhu, byla 75. 75 a to jsi boxoval, to jsi boxoval na tom samém místě vlastně, jo, tom, co se bavili, jako, teď jako, v tom Card Centru v Praze, že jo, a tam si vyhrál. Tam jsem vyhrál, to byl první tam zápas. Tam jsem vyhrál a proto jsi říkal, že musíš po roce vlastně na tom samém místě znova je a vyšlo to krát. A tam jsi vyhrál taky před limitem. Jo, tam jsem vyhrál vlastně taky takový kávočko, protože on si tam to rozjetl. Ale normálně, a to nebylo na sporek, víš, to bych si pamatoval. To nebylo na sporek, to jsem pamatoval, že rozhodčí to ukončil. No a teď musíš jakou váhu? Teď jsem vlastně šel na 67, že jo, 67 kilo. Ale to je vlastně jako, to je jako neskutečný, my tě tady jako obdivujeme všichni, že jsi jako šel takhle dolů, jo, s tou vahou. A je to jako náročný, je to asi náročný dieta, ne? Je to, jako ten začátek byl ještě jakoby dobrý, protože tam byla taková tuková rezerva svalová, takže člověk byl obalený, oplácaný, což se dalo, pak těch, když má člověk je těžký, tak těch 10 kilo pěde, ale když už se pak dostane takovou tu hranici nízkou, když už fakt, už tam není z čeho schazovat, aby se člověk dostal na nějakou váhu, tak pak už je, no, těch 67 je podle mě kvůli můj limit, že pak už si člověk musí počítat fakt tu jídlo na gramy, vážit je pravda, že schodí člověky trošku na těch svalech, víte, to asi je normální, to asi jinak nejde, ty jdou jako první a pojdete pod ten tuk. No, tak ale dokázal jsi to, je to super. Zápasů máš kolik, pamatuj si to? Jo, tohle byl vlastně šestý zápas. Šestý zápas. A ty se vlastně připravuješ, teď budou vaše dvě ligy, to ani jsme se nebavili, o tom jestli půjdeš, ale připravuješ se vlastně i na září. Na září, v září, tady každý díl vlastně říkám, že bude se boxovat na náměstí v Poděbradech a tebe tam mám napsanýho na startovce, bude 10 zápasů, takže to bude Česko versus Slovensko, takže Štěpána máte možnost vidět samozřejmě i v Poděbradech. A ty jsi boxoval v Poděbradech? Ty jsi boxoval v Poděbradech? Taky ne. Jako myslím. Boxoval jsem až to listopadový gala. Já jsem přišel na pohár starosty minulý rok, to už jsem tady byl, jsem trénoval. Ale ještě jsem do zápasu nešel, protože to pro mě bylo takový brzo. Já když jsem pak přišel, tak on už to bylo všechno rozjetý, domluvený a pro mě to bylo takový brzo hned tam skočit do zápasu, protože jsme ještě tak jako neznali, jasně, bych hned skočil do gala. Takže jsem vlastně chtěl až fakt to vyvíjel. Jasně, že teď čekají druhý Poděbrady, ty samozřejmě budou skvělý. Protože to bude venku a bude to veliká pecka. Jo. Takže všichni si přijďte podívat. Ano. To neprohloupíte. Přesně. Takže váhu si schodil, připravuješ se dál. Teď vlastně, jak jsem říkal, budou ještě dvě ligy, tak to si promysli, jestli chceš nebo ne, bude nějaký soustředění a bude samozřejmě to gala v těch Poděbradech. Máš nějakej, jakoby, nemusí být boxerský, ptám se tady často, nějaký vzor jako sportovec, nějaký světový, český nebo něco, je někdo, kdo tě zaujal třeba v tom boxu nebo i v té kulturistice, když ses jako připravoval, když jsi sledoval někoho? No já jsem takhle, já jsem nikdy jako ten sport jsem nesledoval úplně, že bych se jako já jsem vždycky chtěl radši dělat, než sledovat, že jo. Vždycky jsem si říkal, proč ani můžu koukat, když ho můžu jakoby dělat, že jo. Takže vždycky jsem se jako do toho vrhnul, že jsem to prostě šel zkusit a pak jsem nějak z toho, jakoby, jestli jsem ne
No, prostě jsem to šel zkusit a no. Tak jsem to viděl, jak to, jak to šlo. No, asi. A jakoby vzory, ten klub turistiku jsem měl vlastně kamarády, který vlastně jakoby chodí na závody no. Pravidelně. Takže spíš jako na ně jsem koukal, s těma no, jsem... No, tady třeba, no, tak je třeba udělím tady reklamu. Jo, uděláme komu takový, že jo, vlastně kamarád, že jo, Richard vlastně, že jo. To nevím, nevíš, jak se jmenuje příjmením. Vím, že jo. Víš, ale nemůžeš si vzpomenout. Tak zdravíme Richarda. Zdravíme Richarda. Tak já mu říkám jinak, já mu říkám okurka. Okurka. Doufám, že čeká někde před vratama, že ti rozbije držku. A vlastně ještě Daniel, že Čepen, že jo. To je taky Dan, že jo. A taky nevíš, jak se ty vole, ale Daniel Čech, že jo. Jo. Já teda musím říct, že já teda teď jako se taky na sebe prásnu, já znám spoustu lidí prostě a znám je jménama nebo přezdívkama a vlastně ty příjmení, já musím říct, že vás jako tady znám příjmením kvůli tomu, že závodíte a že vás přihlašuju pravidelně, ale je tady spousta lidí, který prostě já opravdu znám jenom jménama a musím se přiznat někoho ani ne jménama, protože tak nějak na ně spíš živou makej a my vlastně nemáme ani tolik času potom se tady seznamovat, jako vím tak nějak jakoby jména, jak říkám, znám ale ty příjmení tolik ne a pak třeba potřebuju o někom něco říct a hele, to je to, jo, tam ten teorek a teď zjistím, že to neví nikdo vlastně. Jo, že vlastně hledáme na těch Facebookách a někdy najdeš to jméno a zjistíš, nebo najdeš do toho a zjistíš, že tam to příjmení vůbec nemá, že má nějakou kravinu. Takže prosím vás, pište si na ty Facebooky, na ty Instagramy, normálně ne přes dívky, jako Mára, Marunka, Marek, protože jako to, jako teď jsem si vymyslel, doufám, že nikdo takový neexistuje. Jo? Takže pište si tam, prosím vás, normálně regulární jména, nedávejte tam jako fotky, jako třeba kočiček, pejsků prostě a kytíček. Jo, jako, já fakt jako se v tom nevyznám. Jo. Takže já se přiznám, já taky vůbec jména, mě to vždycky prolítne. Jo, a ono teď po tom boxu taky... Tady třeba Marek, Martina, nevím, Marek, Martin nebo Michal, Petr, že jo, no. To je jedno, prostě hej kámo, povídáme si sparing. Tak, hele, super, vždycky tady zkazují kluci jako něco soupeřům, jsi takový hodný kluk, ale třeba se tady projevíš jako prostě ostře. Tak se tam na něj podívej, tam na tebe kouká ten budoucí soupeř. A je Slovák, možná bychom to měli říct po slovensky, ale stačí česky a on si to přeloží potom na Google. Tak se na něj podívej a řekni ho, a buď možná slušný, aby byl fakt dobrý a nerozhodný. Takže se na něj podívej a řekni mu to. Merci. Tak bych moc vzkázal, no. Buď dobrý, trénuj, jo, ale nebuď lepší než já. A nebuď lepší než, ano, jo? přesně. Hele, jako prachy, na ten úplatek máme, jo. Takže čekej u válku a můžeme ti přivízt za tartu ještě ledničku, jo. Jo, dva, že tam jsi šimnil za tartu, takže jo. Ale mají na Slovensku taky za tartu, jo. Jo, jsou tam. Jasný. Tak, hele, máš zase milou povinnost vybrat někoho dalšího, takže se nedívej, moc to tam necvak a už tam těch men moc není, ale hezky se tam v tom pohrám. Nekoukej tam. Vyber někoho. Tak, někoho mám. Tak, kdo tam je? Matouš Liska. Tak, ano, Matouš Liska. Další mladý a nadějný závodník, ten vlastně byl teď na lize s náma. Jo. A ten má takovou smolnou zatím kariéru, on je úplně hrozně šikovný a hrozně perfektní boxer. A prohrává nám na body, ale to je prostě jenom otázka, kdy se tohleto zlomí. Takže teď sice prohrál ten minulý týden, ale věřím, že pokud to vydrží, tak že to bude dobrý. On sám říká, že a říká to dobře, že si chce jako zaboxovat a že s tím výkonem spokojený a to je hrozně důležitý. Nebo že není to vždycky o výhrách, ale je to o tomhle. Soutěžit si, no. Takže my se tady se Štěpánem s váma loučíme. Hele, děkuju ti. Mějte se krásně a já se teď budu snažit ho trošku přiškrtit, aby mi vrátil tu pětistovku. Vrátil tu pětistovku! Já jsem z toho plátil! To je strašné. Tak jo, mějte se hezky a čau. Ahoj. Takže mi ji vrátíš, vědě.